Takže další skok do vody dnešní. A koukám na tu 5.7. Co je úplně na vrchu. Tak jsem se na něho po bitvě díval a ty statistiky jsou úplně katastrofické. Má nějaký to hodnocení, jak je v Wargamingu. Tak má 1500 nebo něco takového a přes 10 000 bitev měl určitě. Takže to mě právě že přijde nefér. Jako Wargaming furt chce hrajte fair play, ale dá do hry prostě na topu s perfektním tankem, nebo perfektním dobrým tankem, tak dá totálního idiota. Jako sorry borče, ale no, a vidím, že do lesa, já tady ten les rašuju a jezdím tam jakoby hodně pod tlakem, no a se to tým, protože kempit se tam nedá. Jako s Artinou tam střílím kolikrát do toho lesa, blbě se mi tam trefují ty tanky. No, ale myslím, že tu je 34-kových trefil. No, stav vzadu jako TDčko. To nevím, kde tady stojí a jako... Nevím přesně, jak tam ty TDčka můžou, ale... Myslím si, že ten nepřítel by fakt musel úplně vyjet, aby to TDčko ho mohlo trefit. Takže bych tam byl s jedním vevnitř. Teda vevnitř, s jedním borcem by byl v tomhle se s tím těžkým a... Mně to sere, prostě nemám XV mod, ale když vidím tohle z toho rozestavení na té mapě, tak prostě nemám chuť hrát vůbec. Protože, jsem říkal, já mám rád jakoby strategii tu hru. Nemám rád, jako kdybych chtěl hrát nějakou střílečku, tak hraju nějaký ten Country Strike nebo něco takového. No, jelikož jsem takový zabržděný, takže se do toho nepouštím. Takže tuhle tu hru jako hraju spíš skrz strategii, protože to se mně líbí prostě jak využít tu mapu a kudy tudy. A většina hráčů normálních ví, kam má jet, kam nemá jet. A... Kam má jet metka, kam má jet tyrečka, kam má jet těžký. Už méně hráčů rozumí nějakému spotingu. A prostě když vidím tohle, tak... Tak jako vím, že prostě budu rovná zvěř, no. Že tam prostě mě budou objíždět 3 metka a budou do mě střílet, no tak... A já tam budu trapně točit se tady s tím verglem pomalým a vystřelím si jednou do vzduchu a budu pro ně jakoby pro srandu, no. To se mě nechce teda. Kdybych neskočil do vody, tak v tom lese vydržíme o minutu, o dvě díl. Je to celkem k ničemu. Artina tady na té mapě taky. Ale ty Artiny... Občas prostě oni nepomáhají tomu lesu, ale střílej tam jak kempějí ty těžký tanky. Pomáhají tam, možná si tam líp zastřílej, že ten tank tam stojí a on si na něj může pěkně namířit, trefí ho, netrefí. A nestřílí do lesa, jo. Tady tahle startina to jako byla dobrá, že v tom lese pomáhala. Jako. No, ale tady tíhle ctí jako... Nevím, no. A mě se zaujal ten AMX 1375, jsem se po bitvě na něho díval a ten měl přes 8000 hodnocení. Takže jakoby profík. Že by měl vědět, co se má dělat, ale... ten scout, když prostě dělá v tom lese, tak... Tak je pravděpodobné, že tam chcípne, no. A to se evidentně těm dobrým hráčům nechce.
takže že dělá to, co dělá, ale tomu týmu jako nějak extra nepomůže. Samozřejmě, že po bitvě byl prvním v tom, nastřelil 1700 nebo tak něco. Takže hodnocení bude furt nahoru. Jo, teďka tam psal do toho chatu nepřátelská T-34, že ten náš tým je idiot, že nejel do lesa nebo něco takového. Tak. Je vidět, že to tady bránil. Ty hrdiny kampeři ho tady rozstřílili, tu T-34, no. Se nasral, tak se o to měl. Já jsem se divil, jako proč tady ten typek nejel zastřelit Artinu teďka, jo. On se dostal až na druhou stranu. Tyhle ty fázi jako, kdyby jich bylo víc, sami dva už nic neudělali, ale prostě kdyby byli už jenom čistě proti tankům, tak by udělali toho víc. Kdyby zastřelili Artinu. A nic, a na další.